My jsme debatéři. A jako debatéři se potkáváme s lidmi, mluvíme s nimi, posloucháme je. Zkuste to taky a uvidíte, že život opravdu není černobílý, ani šedivý, ale plný barev a že s každým odstínem je svět bohatší. Nemáme však na mysli barvu pleti. Barva je myšlenka. Lidé se vždycky báli toho, čemu nerozumí. A právě vzájemné porozumění je klíčem k překonání strachu. V rozmanitosti je krása. Stejně jako všechny barvy patří do jedné duhy, všechny národy světa jsou lidé. A díky nadaci O2 Think Big vám můžeme pomoct se s nimi potkat, promluvit si a poslechnout si je. Přijďte se podívat na naše veřejné diskuze a výstavy a najdete lidi, jako jste vy.